Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Skála. Přestaňte, nebo on se protančí noc. Jo, jo, František Skála, i když to podle příchodu nevypadá, je především výtvarník, malíř, vynikající malíř, ilustrátor. Je to hodně, je to vlastně všestranný takový umělec. Jsem byl zvědavý, co si vyberete právě. Taky tanečník. No, taky se to dal Losketos, nebo jak? Tros. Trosketos. A ještě s Jardou Ronou a s Najbertem. Člen mnoha spolků, některých z nich zakázaných, a to je to velmi pestrá osobnost. Nezakázaných, ale tajných. Tajných, no on takhle buzeruje. A, ale teď má výstavu u Kamenného zvonu, která se jmenuje František Skála a... Jiné práce. Jiné práce. Je věnovaná zejména ilustracím. Ano. Že? Předtím měl kdysi výstavu na Žofíně, František Skála na Žofíně. Ne, na Žofíně ne. V Rudolfínu. Rudolfínu a pak výzdárně. V Rudolfínu, ta byla nejnavštěvovanější výstavou roku. Chápete to? Chápu. No a když tak si najdete na webu, tam jsou přehlídky cen. Je teda samozřejmě velmi na Františkovi zajímavý některé ty postupy. I to prolínání těch mus mě baví. Ostatně i vy budete svědky na závěr jeho dalšího teďko novýho průniku, který je do dechovky, což je pro mě trošku problematický. K tomu se snad ještě dostaneme. Zamilujete si to. Nevěřím tomu, ale můžeme to zkusit. Uvidíte. Co jako já obdivuju dlouhodobě, kromě tvorby Františka Skály, a on dělá taky interiéry a podobně, všechno. Je málo věcí, které František Skála nedělá. Teď se mi nevybavuje nic, ale... Street art. Street art. To nedělám. No, ale třeba když vlastně reprezentoval Českou republiku na Bienále v Benátkách, že jo? Tak tam šel pěšky. To je taky František Skála. To je zajímavá věc, že jste tam šel pěšky. A vy jste tam šel s tím, že to, co nakreslíte cestou, tam použijete, nebo jak to bylo tenkrát? Je to dávno, ale... No, ale je to zajímavý. Ale je to zajímavý, ano, ano. Takže já jsem tenkrát čekal na nějaké věci, které mě měly přijít z mýho rezidenčního pobytu v Kalifornii, který jsem tam vytvořil. A spolupráce s Národní galerií v té době mezi tou galerií v té Kalifornii byla nějaká zdlouhavá, takže jsem čekal asi 3 měsíce. A ta tíha zodpovědnosti byla tak velká, jak se prezentovat, že v momentě, kdy prostě po telefonu s Čestmírem Suškou jsme si řekli, že bych tam mohl jít pěšky, no, tak v tu chvíli, v tom jediném okamžiku jsem věděl, že... To je přesně to, co potřebuju, a že už jako jinudy cesta nevede, než přes ty Alpy, pěšky. No ale vy jste šel pěšky, ale ještě jste cestou si kreslil? Kreslil jsem, sbíral jsem nějaký předměty, vytvářel jsem různé objekty, ale ty jsem dělal až v Terstu potom, takže já jsem třeba chvilku nes takovou reprobednu obrostlou mechem, kterou jsem našel někde v Alpách v lese, ale protože byla moc těžká, tak jsem ji odhodil, jo. A jak dlouho? Spíš takový menší věc. Menší věc. Jak dlouho jste šel do těch Benátek? 25 dní. 25 dní. No ale v té době byla taková situace, že vlastně ten začátek 90. let, jo, bylo všechno možné. Nikdo se neptal v Národní galerii, co tam budu vystavovat. No, nikdo, nikoho to nezajímalo. V podstatě mě vybrali na základě mojí dosavadní práce, že je dobrý, tak ať reprezentuje. Jo, nemusel jsem s nikým fúzovat, nemusel jsem předkládat žádný projekty, jo, koncepty, věci, koncepty, vyučtování. Tyhle věci. Platil jsem si to sám, když mluvíte o vyučtování. No, tak o to bylo jednodušší. Kupoval jsem si housky, spal jsem jako pod stromem, že jo, takže tak to bylo. No a pak vlastně tam poslali nějaký prázdný sokly. Já jsem na to dal nějaký ty objekty, ty plastiky, nějaký ty kresby z těch cest jsem tam vystavil. Mělo to poměrně úspěch. A bylo to?
No, to ne, tak mně to přijde jako takový pravý recept, jak k tomu přistoupit. Je teda jako 25 dní chůze samozřejmě je docela namáhavý, že jo? Ale jako byl to jeden z nejkrásnějších okamžiků v mém životě, protože bych to každému doporučoval, protože stále říkám, že ještě asi 6-7 let jsem si tu cestu dokázal vybavit krok za krokem. Opravdu? Jako pozvolný film, který teče, protože když jde člověk sám... No, vy jste šel sám. Když je člověk sám, tak s nikým nekecá a vnímá prostě tu krajinu, vnímá všechno a ví přesně od rána do večera, kudy šel. A jak jste si určoval tu trasu? Já jsem měl na začátku takovou jako asi takovou velkou mapku Evropy. A tam byla jako takhle ta trasa jako dolů na ten jich. Jo, ty hlavní jsem věděl, města. Že zhruba kudy jako nějak přes to Německo, Rakousko, tudy mám projít. A pak jsem si kupoval mapy, ty turistický. V těch místech. A vždycky, když jsem jí přešel, tak jsem jí zahodil a koupil jsem si novou. Novou. Ale měl jsem štěstí, protože to bylo nějak osudem daný, že jsem šel zrovna dobrýma místama, kde jako to šlo. Ne, tak to já vždycky mám u vás patrnosti, protože se mi to zdá něčím ohromný a vlastně nějak, že to i náleží k té tvorbě, že to má zvláštní No hlavně spojení. Nikdo vám nemůže vytknout, že to je nějaký koncept, protože si to musíte odšlapat. No, tam to končí ty koncepty. No. Se to, ještě jsem neřekl, ve všech kterých spolcích František Skála je, to si najdete tvrdohlavý, no prostě všechno, co tady je spolčený, tak v tom František Skále, to není vaše sklenčka, dejte si. Ne? A to je vaše? Ne, moje taky ne, ale aha, nebere si ten, koho bylo, tam někoho z těch lidí, ale oni mají další tam. No moje, no tak to, tak si já byl dlouho. No, já vám naleju, Františku. No vidíte, tak já tady nemám skleničku. No. Ne, tak já jsem vám ji chtěl dát slavnostně. No, ale já potřebuji... Já chápu, no. Ale do toho vy rád zpíváte, že jo, tančíte ještě? No tak to je taková ta přidružená činnost, která obohacuje ten život toho umělce, který sedí v tom ateliéru, s těma svýma myšlenkama tvoří ty díla sám, jo. To je jako, třeba bych nemohl být herec, jo. To. No, ale vy tak oscilujete mezi poustevníkem a exhibicionistou. Přesně. To znamená, když je poustevník jako na venkově, žije v té poustevně, tak jednou za čas potřebuje si vzít tu drožku koně, vyjet do města, tam několik dní jízit, exhibovat a pak ho koně odvezou Ano, spát. Tak tomu rozumím, výborně. Teď jste se pustil překvapivě do té dechovky, což je zajímavý, protože já jsem dechovkou v komunismu hrozně trpěl. Já taky. A vy jste si řekl, že uděláte určitou renesanci, jak si hudební. Já jsem si to neřekl. Řekl to tamhle ten černý, co tam sedí v té první řadě, jak má napsáno černý. No. Aha. Tak tento řekl, že nahraju prostě CDčko s dechovkou z Provodovjané, protože je z Provodova. A prostě to zařídil. A já musím říct, že jsem tu dechovku vlastně od komunismu skoro jako neslyšel. Neslyšel, no. Ona v rádiu, v takovém tom, co posloucháme se ženou, tak tam jako není. Ona dřív byla všude pořád, no. A teď není nikde. Teď není nikde. Jsou nějaký asi ty speciální, jo, kde to pak je. Pak je televizní stanice taky nějaká. No, nebo nějaký ten šláger, to jsem nikdy neviděl. My televizi nemáme, že jo, takže nikdy jsme neměli, takže já to nejsem tím zasažený. Já ani neznám ty herce, jo. Jako, já jsem rád, že vás znám, jako. Ale to jo, já jsem taky rád, že vás znám. To už je ta radost, jako, že člověk něco znám. A vy jste byl na nějaký mojí výstavě? Byl. A na který? To už nevím. Ale já znám ty věci dlouho. Já jsem dokonce byl přesvědčený. Já už jsem taky starý. No vy jste tak starý, že já jsem byl přesvědčený, že jste byl hostem. A ne, já říkali, jsem se tomu vyhnul. Když mě říkali František Skála, říkám, ten u nás byl. Nebyl, ale mě nebyl. To nevadilo. Já jsem říkal, ať přijde, já ho rád uvidím. A pak mě vysvětlili, že jste tady nikdy nebyl. Já jsem se bránil, Já do té televize jsem nikdy nechtěl chodit. No. Jo, protože nechci být zas tak jako známý. No teď vám to hrozí, jo? No já vím, no, tak zase tak, ale se když... stáhnu do té poustevny a je klid. Jo, bude klid, no. Bude klid. Ale vy jste říkal, že jste... Ale já hlavně taky vypadám jinak v té televizi. Nechci, je to pravda. Na každý žánr vypadám trošku jinak. Jo, vy se umíte jaksi výtvarně uspůsobit. A tak jste respektovaný malíř. A no to ale nic neznamená. Ne, malý jsem respektovaný ty dva roky, ale do té doby jsem spíš nějaký ty objekty. Já jsem spíš byl takovej na ty samorosty a tyhle ty věci. To jsem tak jako v tom povědomí veřejnosti, že ty mechy, samorosty, choroše, jo. Ale to už 20 let nedělám. Já vím, no tak to byla kdysi jaksi objevný
spojený s váma. To, tak ty 80. let, ale jakmile se někde zapíšete, znáte to. Ono to pak takhle drží. Už to jede a už marně se bráníte, ale jste jako mechovej mužíček, prostě už... No, ale tak na druhou stranu, v těch ilustracích, a řekl bych, ty, pak jste dělal přece interiér tady té restaurace, s tím byl nějaký Bengál, že jo, tak to nebudeme odvírat. To mě zničili tu restauraci, od té doby hrajeme s Trosketo tady. No já vím tady, no. A ne v Akropoli, kde no. To mám rád, že jsem to dělal, že? No tak to budete mít rád tady, no tak tady co? Tady to mám rád, já no, to tady, tady je to dobrý, já to tady mám taky rád, no. Archa je dobrá. No, kam se hrabe Akropola? Vy jste dělali design s Davidem Vávrou, všechno? Tak, tak. Něco se rozbilo. Spadnul, jo? Možná rušej archu. No, ale prosím vás, už jsou připravený teda? No to mi musí teda pokyn nějaký. No já jsem říkal, ať už to připravím. Aha. Ale to je věc té produkce, ne? Aby jim řekla. No. No, oni říkají, že to mají. No. Oni musí nastoupit. Jo, a oni to tady mají. No. A tak musí nastoupit, teď pokyn. Vy nevidíte nastoupit. Už dobře, jako. Já brejle nemám, ne, ale... Ne, já se jenom tak tam jako pro potěchu, znáte to, ale... ne, tak to znamená, Františku, že ten rozhovor budeme moc skončit. Přesně. Protože my se rádi poslechneme a podíváme na tu dechovku. Ano. Jo? Ano. František Skála. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, těším se s vámi na shledanou za týden, jo, po prázdninách, ale buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. František Skála, prosím, a Provodovjané. Září už kluče na vrata, stáří svoje rata. Hůlka v ruce, kolo roztáčí. Kdo ještě září, zvona zasíná a trochu skotačí a taky vzpomíná. Na potoci suché podláčí. Vykládáš si pasiát, chtěl bys zajet do Provence. Kolo roztáčí. Děkujeme a dobrou noc.